že nás uslyšíte. V pondělí to bude neuvěřitelný 60 let. To tento legendární typ. Velmi dobře vlastně slouží v pravidelné dopravě v Praze cestujícími. A dá se říct, že to je vlastně nesmrtelný vůz, protože to není jenom Praha, ale řada dalších měst, které té trojky stále jezdí, že takhle jezdit budou. A jak jsem říkal, třeba to je 60 let, co začal vyrušit tady v Praze pravidelné provozu s cestujícími. V té příležitosti jsme pořádali drobnou povínku, slavnostní původ a tak dál. Nicméně mám tady dva hosty. Robert Vara, který je šéfem našeho archivu dopravního podniku hlavního města Prahy. A Petr Valík, který je šéfem jednotný historická vozidla a současně šéfem muzea MHD. Tak bych poprosil nejdříve Roberta, aby nám něco stručně pro ty, kdy náhodou nevěděli, co to je vlastně ten trojka, tak aby nám řekl historii. Já prosím tě, Roberte, stručně. A pak Petr Valík nám řekne, co se vlastně dneska ještě bude dít. Roberte, takže k té trojka by se dalo mluvit dlouhé hodiny. Já budu opravdu velmi stručný, jak už tady padlo, sériová výroba toho slavného typu začala v roce 1962 a skončila v roce 1989. Jiná vlastně se té trojky potom v určitých obměnách formou náhradí vyráběly. Tak můžete propravdu vidět dva symbolické kousky, to je možný sériově vyrobená té trojka z roku 1962. V této podobě té trojky provoz v Praze zahajovali. Na to pár dále potom si všimněte bodu 7292, který byl vlastně naopak poslední, který v cestu 1990 byl zavřen a zařazen do provozu. Takže to je taková drobná symbolika dnešní akce, kterou máme, jak tady ten první a poslední sériu. Jinak určitě si všimněte i ostatní zajímavých modifikací. Zdaleka se nám sem nevešly všechny. Bylo to limitováno kapacitou této spojovací koleje. To místo bylo vybráno naprosto symbolicky, protože kousek pod svým za rohem byl vlastně výrobce těchto vozidel, vagonka Tatra Smíchov. A pár metrů za vámi, když se otočíte, tak byla předávací kolej výrobce, kde vlastně většina těch vozů byla předávána z výroby dopravních podniků. Tak proto tedy vybráno toto zdánlivě nehostinné, ale historicky velmi symbolické místo. Já vás nebudu unavovat novými řečmi a předal bych slovo kolegy Petru Vagonkovi. Díky moc, já vám přeju taky pěkný den, jsem rád, že v tomto nehostinné počasí vás dorazilo tolik. Co nás čeká teď? Za chvíličku vystoupí sbor dopravního podniku, vedený svým podmistrem Lukáčem Jalírkem. Zaspívá nám tři písně z tramvajové dopravě a následně ti, co mají zakoupené jízdenky do průvodu do jednoho z těch vozidel, které si mohli zakoupit přes Fančok, tak si pak najděte ten svůj vůz a pojedou s námi teda ten průvod, který jede tady odsud, pak přes malou stranu Mánesův most, Národní divadlo Václavské náměstí, dlouhou při Revoluční ulicí vlastně až na Špejchar, kam bychom měli dorazit okolo 15. hodiny a tam bude ještě focení všech těchto devíti vozů po trojcích vlastně ve smyčce Špejchar zhruba do 15.45. Takže tím dnešní akce zhruba skončí na Špejcharu, protože pak už bude tma a nic by se ani vyfotit nedalo. Takže samozřejmě, kromě teda tramvají, které můžete vidět běžně v ulicích dnešního důvodu, se účastní i tři muzejní vozy, které běžně jsou ve sbírce Muzea městské hromadné dopravy a jsou spíš vidět, jenom se okupují a jezdí vlastně opravdu jenom v důvodech a ten nejbližší, kdy zase pojedou, bude září roku 2020. Takže díky vám a předávám slovo sboru dopravního podniku, který si zde na tom před tramvajem. Budeme vás nahánět auta. Takže Moskva. To máme odmístku, co si vybral sám. Ano. Thank you.
jen sta tisíce mužů, žen a dětí. Kdo má čokla bez košíku, z tramvaje hned letí. Haló, pane. Počárek, pardon, já tam vlíču a počárek do toho otáhnu, jo? Spor dopravního podniku přiváží vám muziku. Jedeme, jedeme k vám, pěkný poslech vám. Dling, dling, no toho a jeden, již pěčka, doufám, že to se jde. Na šlajfy se ještě jednou podíváme. Rukne na to veselé si zaspíváme. My jsme tramvajáci, kluci z Motola, drahu odrážíme kolem dokola. Smíchov anděl můstek, pěšno k nádraží, prošli pasažéři na nás nevraží. Nemají asi rádi naše hej pro pana krále, nestojte mi na plošině, postupujte dále. Naše tramvaj pádí dolů Rokoskou, má milá mě vítá s teplou termoskou. My jsme tramvajáci, kluci z Motola, Prahu odrážíme kolem dokola. Harfa, bubny, klárov, svarta, prašný most, někdy toho máme opravdu už dost. Na svou šedou uniformu tramvaják je hrdý, na toho, kdo škube dveřma, na toho je tvrdý. Naše tramvaj pání na Pesirolku, máme a mě vítá síle v kastrolku. My jsme tramvajáci, kluci z Motola, Prahu obrážíme kolem dokola. Balkan, Bulha, Florenc, na Farkáně dvě, když nám vypnou šťávu, máme po srandě. Přepravujem sta tisíce mužů, žen a dětí, domá čokla bez košíku, s tramvajem hned letí. Naše tramvaj pání zlatou uličkou, má milá mě vítá sladkou hubičkou. To byla Mládkova tramvajácká a teďka vám zaspíváme píseň Tramvaj číslo 11. Thank you.
jedená cink, cinky cink, její píseň každý zná. A tak spolu v dluhu zpíváme si, aspoň to líp utíká. Má milá kuzyni bydlí a na konci strašnická. Na konci strašnic on, řekněte pak jaký div, jaký div, že se každá je nenáska, jak mě vidí usmívá. Cink, cinky cink, volá nám dnes daleka, tak si rychle nastup pojeden, ať má milá nečeká. A třetí píseň bude píseň Jarky Motla Po Palackém mostě vedou koleje. Doprovodí nás strojvedoucí z metra náš kamarád Jirka. Ještě tam vítr fouká, divná socha, se na to smutně kouká, nutno to dodat, že se to nedá prodat, dejte se lidi podat. Kluk si zdraví, zlomeno od Vltavy, proto bydlím na nábřeží. Blízko mostu, jako psí víno rostu, na tom už nezáleží. Když jsou pěšky, jsem jako vytuchanej, je to těžký. Moc je furt rozloupanej elektrika, ačkoliv nenaříká, za hledky má to nastříká. Po Palackém mostě vedou koleje, tam vysokou láskou horko stoleje. Je to tím, že skoro vždycky v tý tramvaji elektrický sem. Tam nějaká žába se na mě usměje. Je to tím, že skoro vždycky v tý tramvaji elektrický sem. Tam nějaká žába se na mě usměje. Dneska rodat, když nějakou krám si za nás odně, štědí, že mám větě. Pán se válí, pak se to vždycky sválí někde na banketě. Podle mýho, svýho na hosty stola Palackýho, Jirásek nepřekoná, ten jeden je, na hytej bez přestání, druhej je na koukání. Až já umřu, tak se tu nehádejte, vždyť je to dílo sudu. Pozůstaky do urny nedávejte, vždyť je to pro ostudu. Ten dne popel, slušně s tím zacházejte nám mimo svět. Koleje posypejte, ať nás nikdo konečně obě strany na mostě posypají. Po Palackém mostě vedou koleje, tam je samou láskou horko stoleje. Je to tím, že skoro vždycky v tý tramvaji elektrický sem. Tam nějaká žába se na mě usměje. Je to tím, že skoro vždycky v tý tramvaji elektrický sem. Tam nějaká žába se na mě usměje. Z pohledu hlavního podniku
věku, jedeme, jedeme dál, pěkný večer vám. Večer. Díky moc a za chvilku teda tramvaje odjíždějí, kdo máte jízdenky, můžete nastupovat, kolegyně, nějaké prodávala.